Já mohu říct, že se cítím jako opravdu Liberečák, protože já jsem byl zplozen v Liberci, ale narodil jsem se v Jaroměři. Rodiče se odstěhovali, otec byl zaměstnanec dráhy, musel si podat žádost. To byl důvod, protože se tady v Liberci necítili dobře. Jednak město bylo opravdu liberecký, Liberec byl německý město. Rodiče bydleli v Horním Růžadolu, to byla taková menšina česká a všechno to byli zaměstnanci, buď to dráhy nebo pošty. A to do, řekl bych, do určitý profesní hranice. Vyšší zaměstnanci nebo vyšší funkce už měli Němci. No a příbuzenstvo, to všechno bylo na Jaroměřsku a na Chlumecku, takže jsme se přestěhovali. Já jsem se narodil teda v Jaroměři a na to se ale nepamatuju, už jako malý děcko jsme se stěhovali do Kuklen a v Kuklenách jsem prožil teda mládí. Maminka říkala, že jednou prala a dala ven prádlo, byli, že o to se dřív dělalo. No a že přišla sousedka, což byla Němka, no a říkala mamince, Frau, slepice, prádlo hovno. Prostě chtěla říct, že slepice se na prádlo vykálela, nebo tak to si pamatuju jako takovou, pro mě to je dát perličku, ale jiné se moc nevykládalo o Liberci. Víte, Masaryk byl něco jako Bůh, opravdu. Prostě toho si vážil celý národ. Možná, že samozřejmě měl nějaký odpůrce, ale takový ten prostý národ, ten ho zbožňoval. No a my jsme, protože otec, teda jako zaměstnanec dráhy, měl několik výhod, že jo, kromě jiného bylo i 10 volných jízdenek. To byla taková knížečka prešpanová, to si pamatuju, jak vypadala. Tam jste si napsala cílovou stanici, otec tam mohl napsat dřív nebo cokoliv, no ale on napsal Láni, že jo, takže jsme jeli do Lán, maminka. To si pamatuju, taky uvařila vajíčka na tvrdo a nějaký chleba. No, šli jsme nejprve na hřbitov v Lánech, tam měl hrobeček Šarlota Masaryková. Tam si taky pamatuju, protože to jsem se teda ptal maminky, co to je. Tam bylo několik takových jako malých urniček. Maminka mi říkala, že to byla zemina legionáři od Zborova a od těch bojišť. Tam jsme dali svíčku, pak si chvilku rodiče povídali, protože u hřbitova byla lavička, tam seděli domorodci a ty byli přesně informovaní, věděli, co měl Masaryk k večeři a co bude mít k obědu. Prostě Lány, celá ta obec s tím žila. No a my jsme potom stáli tam v aleji a to už Masaryk, to si pamatuju, už nejezdil na koni, ale seděl v kočáře a ruku měl na pásce. Jo. Takže když přijížděl, tak otec, jo a ještě rodič, otec mi nechal u čepičkáře udělat Masaryčku. To byla taková ta čepice s kšiltem, co nosil pan prezident s tou trikolorou. No a když přijížděl, tak mě otec vzal ze zadu takhle pod paží a jako mě vysadil. No jak ten kočár přijížděl, tak ten kočí přibrzdil. No a pan prezident se mě dotkl, takže já se můžu pochlubit, že mě pan prezident pohladil. Když zemřel, tak jsme stáli frontu. Frontu to byl vystavený ve svém pokoji. To naše bydliště bylo hned za Škodovkou. Za Škodovkou to ještě nebylo všechno zastavené. Bydli jsme v bytě 1+1. Opravdu bezpřecíně,
bez koupelny, to byl společný záchod. Byly to domy, které stavěl pan stavitel Kadleček. Měl tři syny, s tím nejmladším jsem chodil do třídy, s tím prostředním potom na průmyslovku tady v Liberci. No trošku jsem jim záviděl, protože přece jenom tehdy ty sociální rozdíly byly viditelné. My jsme Hradec je rovina, takže v zimě jsme bruslili a ono taky byly jiný zimy, než jsou dneska, že jo. Takže tam ti naši tatínkové pustili vodu tam z náhonu na louku, zatopili louku, no a my jsme bruslili. No a já jsem měl, říkalo se tomu šlajvky, to byly brusle na klíčku, že jo, se přidělalo na boty, klíčkou se to sevřelo. No a Přemek Kadleček měl Kanady, že jo, takže pochopitelně, tak už jako malý kluk, protože jsem teda ten rozhled neměl takový, tak jsem si říkal, budu stavitelem. Takže to mě nějakým způsobem ovlivňovalo. Válka je opravdu něco, co se projeví ve všech formách a ovlivní prostě život. Samozřejmě jednak nebylo jídlo, nebyly potraviny. Byl přídělový systém. Pamatuju se, že mléko to bylo osminka odstředěného mléka na osobu. To byla taková kalná voda, to nebylo prostě. Takže pokud jde o maso, měli jsme štěstí, že několik baráků od nás byl konský řezník a konské maso bylo za poloviční lístky, ano. Takže jsme jedli konské maso a králici. Ale to každá rodina měla prostě koce a plný králíku. Samozřejmě měli jsme povinnost je krmit, že jo, takže chodilo se na trávu. Na trávu se sestrou jsme králíky měli pomenovaný. No a potom, když to tatínek zabíjel, tak jsme chvilku fňukali, ale pak jsme baštili pochopitelně. Já jsem před časem jsem se díval na film, kde tam herečka zabíjí králíka a klukovi říká, že to musí držet, zvedni ruku, že jo. A tohle přesně jsem dělal já, že jo, tatínek, když to kuchal, tak jsem ho držel jako toho králíka za nohy a otec říkal, vejš. A mně z toho prostě nebylo dobře, zatímco soused si udělal takovou rozporku, že ho pověsil to na bydlo a tam to klidně, ale otec chtěl ve mně potlačit takový ty city, že jo, takže mě nutil, abych toho králíka držel. No a kromě toho měl jsem ještě povinnost, otec cigarety, to bylo taky na lístky, že jo, takže byla to jakási tabačenka, tak tu tabačenku a zaměstnanci dráhy měli uhlí, no, tak tu tabačenku a jak si ten poukaz na uhlí nechal sedlákovi, no a sedlák nám nechával zase mouku, mléko. To byla moje povinnost, že jsem tak jednou, dvakrát do týdne musel jet pro to mléko, ale to byl výlet na celé odpoledne. To byla zastávka před Chlumcem, tam jsem musel ještě, byla to obec, jmenovala se Krátonohy, tam jsem musel jet přes pole, no a tam to byl, ta hospodyně tam mi prostě dala láhev toho mléka, no a
v té době vlaky jezdily velice nepravidelně. To byly zpoždění hodinový, takže několikrát se stalo, že jsem opravdu na té zastávce seděl v čekárně několik hodin, až se setmělo, nebo já nevím. Prostě opravdu neměl jsem z toho radost, když jsem pro to mléko. Ale ještě k tomu mě rodiče varovali, protože byly kontroly. Nesmělo se, žádné potraviny se nesměly vozit, ano. Takže jsem byl upozorněn, kdyby, až budu vystupovat, v Hradci nádraží je podchod, že až budu vystupovat, tak kdyby tam u toho východu byli nějaký lidi v koženáka, takže se mám vrátit, požádat nějakého zaměstnance dráhy, aby mě převedl přes trať tam k plotu a tam bych se teda už potom dostal domů. No tak to byly takové zážitky. No nic příjemného, prostě válka. Kromě toho se poslouchal Londýn. Londýn a to se poslouchalo každý den. No a to muselo být absolutní tichost. Chodil k nám poslouchat taky pan domácí, to byl otec pana stavitele Kadlečka. On mu jak si přenechal tu půlku toho baráku, kde jsme bydleli, a jemu jsme odevzdávali nájem. No, to byl legionář, takže on přišel, poslouchal ten rozhlas, no a potom si povídali. No a pro nás to bylo absolutní trauma, protože jsme museli sedět, aniž bychom vydávali jakýkoliv zvuk. Na to se pamatuju, že vlastně rádio, ten ovládací knoflík, na tom byl navlečený takový kroužek papíru s nápisem poslouchání cizího rozhlasu trest smrti, že jo. Takže nic příjemného, válka nebyla. Ježíšku, jsem dostal barvičky, dodnes je mám. Měl jsem kamarády, to je pravda. Hodně se venku hrál fotbal. Taky jsem jeden čas chodil. To bylo zajímavý. Kuklený, to je vlastně čtvrt, která se tak jako od ty Škodovky táhne až nahoru ke kostelu. A nahoře sportovní klub, to byl Ikar Kuklený, a dole, co jsme bydleli, to byl Žižkov Kuklený. No tehda to bylo amatérský. No a ten Ikar Kuklený hrál se házená. A Ikar Kuklený byl mistrem protektorátu. To bylo jako úspěšný, že jo. Když to porovnám jako s dnešními podmínky sportovce, jaký mají fantastický. V brance byl, jmenoval se Gec, jeho maminka měla zahradnictví a měla takový malinký nákladní automobil. No a za války nebyl benzín, takže se jezdilo na dřevoplyn. To byl prostě takový válec, který se upevnil vedle té kabiny, že jo? Tam se napěchovalo takový špaličky dřeva, no a na to se jelo. A do tohohle nákladního autička nalezla celý mančav, no a jeli někde hrát prostě západ, že jo. Vrátili se, šlo se do hospody, tam jim fandové koupili jedno pivo, no a v pondělí ráno už byli ve Škodovce u píchaček, píchal někde v 6 hodin. Čili opravdu sportování bylo amatérský. Mně se to, co se děje dneska, se mi to nelíbí. No. Boje nebyly, jenom měli jsme samozřejmě strach, protože byly přelety letadla, no a Škodovka, tam vyráběly nějaké součástky na tanky, ano. Takže se pamatuju, to jsem měl angínu dokonce, že byl nálet v Pardubicích.
A to byl skutečně nálet. Takže to jsme vyběhli ven, protože to i ta země se otřásala a byla jakási vzdálená záře taková, že se vidělo, že to je na Pardubicku. No a okolo nás právě vybíhali zaměstnanci ze Škodovky. Okolo nás běželi do polí, to byl povinnost. Takže běhali, když se hlásil nejdřív, když byl nebezpečí, tak byla nejprve výstraha, pak bylo teda to houkání, no a pak byl konec, to byl plynulý houkání. No a to bylo několikrát denně, že jo. Ve škole, když jsme byli ve škole, tak jsme taky museli vyběhnout. Pak už ke konci války jsme chodili jenom pro úkoly. V pondělí jsme si šli pro úkoly na celý týden. Měli jsme přinést sběr. No. No ale opravdu, kromě těch náletů nebo toho nebezpečí, tak jsme nějak jak pochopitelně vojáky jsme potkávali, že jo, to ano. Otec, jak jsem říkal, jezdil teda na té mašince a těsně před koncem války zažil nálet hloubkového lece. To už lítali prostě nad Čechama americký nebo anglický leci a podnikali nálety na nákladní vlaky. A v tomhle případě, já nevím, to bylo, otec, když o tom mluvil, buď to si nepamatuju, u kterého, u Kolína nebo někde, byla taková smyčka a ta se nějak projížděla a on si to ten pilot právě popletl a provedl nálet na osobní vlak. Otci se teda nic nestalo, protože z vlaku vyběhli. Měli jsme teda, ale nevím, kam se potom poděl, konvičku, která byla prostřelena, konvičku na kávu. To otec nosil sebou, že jo, samozřejmě. A trošku se cítil samozřejmě vystrašený. Dráhy měli svého lékaře. Pan doktor Smetana, tatínka uznal nemocného, jo, protože byl trošku takový jako vyplašený. No, otci nic nebylo, samozřejmě. Tvářil se opravdu na venek, že jo, ale jinak pracoval na zahrádce a tak dále. No a říkám, to bylo pár dnů před koncem války a byl konec. Přijeli Rusové, takže otec se šel hlásit na ředitelství, že je zdravý. No a oni mu řekli, že už ho na lokomotivu nepustějí, ale protože zná Liberec, že jo, protože bydlel v Liberci, tak bude v Liberci dělat kontrolora nemocných. No a to se pamatuju, že jsem přišel domů ze školy, maminka byla uplakaná, tak jsem se ptal, co se přihodilo a ona mi řekla, chlapče, my se musíme stěhovat do Liberce mezi ty Němce. No, tak to ovšem maminka ještě nevěděla, že v Liberci docházelo k odsunu. No, ty odsuny, ty jsme zažili a nebylo to nic humánního, no, můžu říct. My jsme dostali přidělený byt, který už před náma obýval nějaký taky zaměstnanec dráhy, který se ale vrátil do Turnova, to byl Turnovák. A pod náma v bytě bydlel nějaký ředitel pojišťovny nebo banky nebo něco takového. A vstupní dveře měly takový výplně a jedna ta výplň byla nahražená už jenom překližkou. Tam dokonce, jak jsme se dozvěděli, ten jeden osídlovač vyrazil prostě tu výplň
vlezl to tím otvorem, no a nařídil do půl hodiny, musíte mít zbaleno a opustíte byt, jo. No a dohlížel na to, aby si něco někdo nevzal. No a v tom, my jsme bydleli v ty Sládkovi v mansardě, tam byla majitelka toho domu a sousedního domu. Byla to vdova v Hánichově, měli malou továrnu na mýdlo. No a tenhle pán tu paní, tu majitelku toho baraku, vystěhoval na půdu. Na půdě byla taková malá místnostka, opravdu tak já nevím, 2,5 na 2,5 metru, vysoká 2 metry, protože dveře měly to nad Praží už seříznutý. Tam bez záchodu, bez sociál, bez vody, tam prostě nastěhoval tuhle tu majitelku. A my, když jsme se přistěhovali, tak taky právě už nějak odváželi. Já jsem si z toho potom udělal ateliér z téhle místnosti. Ty procházeli samozřejmě hned v tom. No to taky příjemné zážitky nebyly. Já teda k těm Rusům nemám vřelý vztah, protože hned se projevovali, ale oni ani nevěděli, kde jsou, ale hlavně, tak já jsem hodinky neměl, ale ten, kdo měl hodinky, tak o ně přišel. To bylo, dávají časy, že jo. A dokonce tam sousedí, ale to vím, jenom si pamatuju z vyprávění, že je pozvali do bytu, že jim myslím rádio a ještě něco, že jim vzali, aniž by to jakkoliv, ano, sebrali to a odešli prostě. A to se taky pamatuju, že projížděl, kuklenám a projížděl, myslím, že to byl major nebo jako vyšší důstojník, s džipem měli nějakou poruchu. Tak my jako kluci hned jsme se tam seběhli, že jo. Pak přišli pánové a náš soused, pan Dolanský, byl legionář, byl v Rusku a ovládal několik slov, ano. Takže došlo k tomu, že nakonec toho majora pozval k sobě a tam se sešlo několik těch pánů a tam se tak jako, nemůžu říct, diskutovalo, ale spíš se teda popíjelo. Nakonec on poslal toho šoféra do toho gaziku a on přines několik lahví, nějaký ty vodky, já nevím, co to bylo, že jo. No ale to, co si opravdu pamatuju, protože když potom odjel, tam se říkalo parlament. Tam byla taková malá loučka u silnice a tam stála trafika. Dřevěná trafika. Tam prodával cigarety taky legionář. A tam se prostě scházeli ti muži bydlící teda v té čtvrti. Byli to škodováci a zaměstnanci dráhy. Někteří šli na noční, někteří z noční přišli, prostě pořád tam někdo stál. A tam se diskutovalo a právě tenhle pan Dolanský říkal, že ten major, ten voják mu říkal, vy nás vítáte, ale vy nevíte, co nás čeká. Jo, to byla pro tehdejší dobu. Právě se o tom diskutovalo a nikdo si to neuměl vysvětlit, co tím ten major myslel. Teprve mnohem později jsme si to mohli uvědomit, co nás čeká. V Lidových sadech byla klubovna. No tam možná zajímavý náčelníkem byl pan profesor Tomsa, který byl potom ředitelem průmyslovky, byl naším třídním
No a přišel únor, byl vyhozen a dokonce ho potom zavřeli asi na 2 roky. A pak se zase věnoval české besedě. My se scházeli každý týden to jsme se jednak jsme se vzdělávali, jak se rozdělává oheň, já nevím. Zažil jsem jeden tábor to bylo báječný, to jsme si skutečně postavili sami tábor. Kuchyň jsme si postavili, sami jsme si vařili, no vlastně vařili. To jsme si vařívali konzervy, to byly teda z Unry, byly konzervy, to byla 5 kilová velká konzerva plechová, tam bylo nějaký hovězinu. No prostě jednoduchý to byl. No skládali se zkoušky. Mám zkoušku 3 orlí pera. To jste musela být 24 hodin sama, 24 hodin bez jídla a 24 hodin se nesmělo mluvit. No a pak byly nějaké odborky, samozřejmě to se odevzdalo, takže jsem měl odborku malování. Samozřejmě byla radost, že konečně zase ta republika, že bude fungovat, no. Tak to probíhalo. Tak jsem měl nějaký ty kamarády z toho skautingu, že jo, tak jsme podnikali. Každou neděli byl nějaký výlet, jo, taky jsme si, protože se tady prodávalo kde co, tak jsme si, my jako škauti, jsme se složili, 500 korun jsme dali dohromady a koupili jsme si chalupu v Rudolfově. No a tam jsme trávili právě neděle. Tam jsem zažil první opilost, no. To taky patří k poznání. Kromě toho jsem taky začal brzo kouřit. No, tatínek kouřil, tak jsem to nepokládal za nic nenormálního. My jsme vlastně, a to nevím z jakého důvodu, přeskočili 5. třídu. Z 5. třídy jako do měšťanky. Takže když jsme se přistěhovali, tak jsem navštěvoval, to ještě bylo u Nisi, tam byla škola, protože na Kajláku tam se to nějak opravovalo, jmenovalo se to jednoroční učební kurz. To byla náhrada prostě za ten poslední ročník, takže jsem jeden rok vychodil, to se říkalo měšťanka vlastně, že jo. Základní byla obecná, pak byla měšťanka. No a pak mi to otec vyjednal, protože chtěl jsem být tím bohatším stavitelem, tak mi to otec vyjednal u pana stavitele Anděla, to byl jako starý liberečák a on měl národní správu firmy Bruno Pietsch, to byl stavitel, architekt Němec, který ho taky samozřejmě odsunuli, takže u toho jsem se učil zedníkem. Ale normálně opravdu zedničinu, takže všechno, co k tomu patřilo. No a potom, po tom roce jsem, to jsem ještě, to vlastně učňové navštěvovali učňovskou školu, takže protože se pracovalo v sobotu, tak v sobotu jsme chodili do školy učňovský. Tam byl pan stavitel, já už nepamatuju, ten nás učil a to byl zase správce nebo národní správce kamenolomu. Tak ten nám vykládal. Ono to má svůj význam, protože vlastně víte, co to obnáší, co obnáší. Víte, je zajímavý, tehdy i dráha
když někdo nastoupil do dráhy, tak ho dali nejprve k vrchní stavbě. To znamená, musel poznat, jak se pracuje na trati. To se podkopávaly ty pražce a tak dále. A postupně se postupovalo. To byl opravdu vymyšlený. Ta dráha byl podnik z dnešního pohledu opravdu vymyšlený. Že jo? Kromě toho po určitých letech byl jmenovaný definitivní. Když byl definitivní, tak ho nemohli jenom tak propustit. Jedině, když něco provedl, tak ho propustili. Kromě toho si myslím, že i ti zaměstnanci byli takový jako hrdí, byli zodpovědní. Každý si svý funkce vážil. Ano, vím, že otec prostě se snažil opravdu chodit přesně, že jo. Dokonce, když to slyšíte dneska, kolik vlastně za rok je maléru na dráze, že jo. A mluví se o tom, že se nedodržuje ten čas, tak to se pamatuju, že byl avizér, to byl zaměstnanec dráhy, který když někdo nemohl přijít do služby, tak hledal náhradu. Tak to jsme měli přikázány, ne, to jsem nebyl jenom na všichni, byli informováni o tom, když se takový avizér objeví ve čtvrti, že máme hnedka tatínka upozornit a tatínek se šel schovat, protože nechtěl jít prostě, i když byl odpočatý, ale prostě to fungovalo takhle, že jo. Dneska s ohledem na peníze jsou lidi ochotní udělat kde co, no a pak někde usne, že jo, dojde k tomu maléru. Tak si myslím, že i tohle, že ta škola prostě, že ty lidi už věděli, co to je, protože ten dům se musí stavět, to stavějí lidi, je to nějaká náma a tak dále. Opravdu si myslím, že to bylo rozumné. Dcera potom študovala taky průmyslovku, no a ty měli tu praxi normálně ve třídě, no tak potom někde na dvorečku měli kalfas s maltou, no a vzali si rukavice, aby si neumazali ruce od malty, že jo. No a já jsem, samozřejmě žádný velký akce nebyly, byly to jenom nějaké adaptace, takže dělal se nějaké úpravy český besedy, pak jsem taky dělal, spravoval, dělali se u soudu a ve věznici, dělali se nový rozvod elektriky, takže to se vysekávali ještě takový, říkalo se tomu šlice, že jo, do toho se položily ty trubky a protahovalo se potom kabely. A to si pamatuju, že protože jsem si rozdělával a tam jsem potřeboval tu maltu, takže jsem si rozdělával malty na dvorečku. A to musel ty bachaři, mě museli z toho místa, kde jsem pracoval, odvíst na dvoreček, že jo. To znamená otvírat ty mříže, zavírat za mnou. No a když jsem tam si rozdělával tu maltu, tak jsem se tak jako rozlížel a tam byla kuchyň. No tam nějaká kuchařka něco nabízela, ukazovala nějakou svačinu, no. No tak ty práce opravdu byla taková jako jednostranná. Dneska postrachem studentů je matematika. My jsme na matematiku a na deskriptivu měli pana profesora Možiška. Dodneska si toho pána pamatuju. To byl noblesní pán, který nám dokázal tu matematiku vysvětlit. Kromě toho, to byl opravdu vlastenec. Dokonce jednou přines gramofon a pustil nám projev pana profesora Masaryka a taky nás naučil, říkalo se tomu, no,
konstrukci perspektivy. Víte, perspektivní pohled. Máte plán, že jo? Máte půdorys, máte pohledy. A teď z toho máte udělat perspektivní pohled. A to je metoda velice složitá. A pan profesor nás naučil takzvanou pekařskou. A já jsem ji zvládl, a tak jsem potom v Sialu a ve Stavu projektu kreslil perspektivy všem kamarádům, jo? Hubáčkovi, no prostě všem. Tak dík panu profesoru Mojžiškovi, ovšem přišel únor a pana profesora vyhodili. Nejenom jeho, vyhodili i další. Pana profesora Holuba, pana profesora Vlka, ten skončil v Jáchymově, tam ho potom nějak povalil nějaký ten vozejk, zemřel prostě. No. Takže únor, pro mě byl únor, pohroma. Vím taky, že tatínek se teda vrátil a říkal, protože oni měli dráhy, měli svůj penzijní fond, že jo. A zaměstnanci, kteří měli noční služby, a to byly právě osádky lokomotivy, že jo, že měli střídali denní, noční a tak dále, tak za dva odsloužené roky jim na důchod počítali 3 roky. Takže právě osádka vlaku chodila brzo, myslím, že Hrabal taky o tom píše, že jo. Tak se pamatuju, že otec přišel domů, no a začal být velice neslušný, protože říkal, ty komunisti nám vzali fond, no a jemu místo toho správného důchodu dali invalidní. Ten invalidní, ten byl nepatrný, že jo. Takže neprávem. Já jsem, i to samozřejmě, měli jsme kreslení, tak v tom kreslení jsem byl hodnocený dobře a kreslil jsem i pány profesory na takový plakáty. No a já už se nepamatuju, myslím, že to bylo někde ve 4. ročníku. Na kreslení jsme měli pana profesora Hlavsu a on mě tehdy poradil, říkal, hele, když ti jde to kreslení, tak se vykašlej na tu stavařinu a jdi teda kreslit, že jo, jdi na vysokou, na malbu. Matura ta probíhala samozřejmě nějakým způsobem trošku i nekalé, protože jsme si připravili některé otázky a byli jsme domluveni, měli jsme si ty, jo, to se, tahali se otázky prostě z nějaký, já už nevím, z čeho se to tahalo, a my jsme si ty otázky měli napsat. Takže jsme si ty otázky psali na linkovaný papír a ten jsme si stříhali, buď to střih byl v té lince, nebo mimo tu linku. Takže jsme se každý učili polovičku těch otázek, ano. Takže takhle jsme trochu podváděli. No ale maturitu jsme zvládli, pak jsme oslavili na Liberecké výšině, to ještě byla výšina s padacím mostem. No a předtím jsem jel do Prahy skládat talentovou zkoušku. To už venku stála velká fronta uchazečů. No a když jsme přišli do ateliéru, tak já jsem absolutně nevěděl, co. Ti zkušení, ty už věděli, že se rozestavili. Kreslil se první den, se kreslila hlava. To si tam, se tam posadila dáma. No a všichni se snažili z toho profilu, protože profil je jednodušší, než ze předu z anfasu, že jo. Takže já jsem dostal ten anfas a tam je problém, aby ty oči byly v rovině a tak dále, že jo. No a v průběhu ty kresby nás, to jsem nevěděl, pan asistent vodil k panu profesorovi. No, mě tam odvedl, tam za stolem seděl takový skrčený pán,
Pán to byl pan profesor Sternadl, to já jsem nevěděl. On totiž jako mladý pracoval, to byl správný valach, taky kreslil, hodně ilustroval ty valaši. Pracoval v lese a spadl na něj strom, takže byl opravdu jako trošku pokřivený. No a on mi říkal, proč se cpeš sem, když máš tu průmyslovku, no tak to zkus na architekturu, že jo. No tak jsem to za ten rok zkusil na tu architekturu a jinak, protože tehdy byly umístěnky, takže po té maturitě jsem nastoupil do Turnova. To byla krajská správa silnic. No a tam jsem pracoval jako asistent pana inženýra, teď nevím, jestli Smolňák. To byl samozřejmě uprchlík z Ruska, který mě v určitých chvílích, když byl dost konzumoval rum, tak když měl trochu páru, tak mě informoval o tom, co to je Rusko. No. Nic pěkného, samozřejmě, měl své zkušenosti, co to. No a pak jsme pracovali na Pirámu, to je křižovatka, že jo, u Turnova. A když se z Piránu jede na Prahu, tak je přejezd přes železniční most. Tak ten se dělal novej, ten železniční most. Tak tam byla postavena taková ta dřevěná budka a tam pracovali ty cestáři. Přišel rok, kdy se zrušila malá údržba. To už dneska nikdo neví. Teda byli dělníci, kteří měli vymezený úsek silnice a o ten pečovali. Ano, to znamená, když se tam objevila díra, taky hned zadělali, tak tuhle malou údržbu zrušili a pak už se dělala jenom velká údržba. Což myslím, že je chyba, že jo, protože pochopitelně ten malý rigol nadělá řidičům velkou paseku. No tak tam jsem prostě trávil už potom týdny a tam se vlastně vozil, bylo to, proč se to dělalo? To je třeba říct, protože se z Liberce vozila žula do Prahy na Stalina, na pomník Stalina. A protože to byly jako zátěže, no tak aby nedošlo k nějakému maléru, tak se všechny mosty a všechny přejezdy museli. Když se to ovšem bouralo, to byla klenba, no tak to vím, jak Smolenko to komentoval, že to by přežilo, že to bylo daleko pevnější, než potom ty panely, které se tam narovnaly, že jo. No tak to byly takovéhle zkušenosti. No a když jsem byl potom v Praze, no tak vlastně, že jo, škola je naproti Rudolfinu, takže jsme měli výhled na Letnou a to se stavil právě ten Stalin. Taky měli jsme, na statiku jsme měli profesora jako z techniky, který ovládal teda beton na statiku. No a ten nás tam asi dvakrát vzal na takový kurz, abychom se podívali, jak se to buduje. Protože to je, ten břeh je takový horněný, břidličný a bylo nebezpečí, že by se to mohlo sesunout. Takže po obou stranách ty sochy se vybetonovaly hluboké jámy a ty se vylily betonem, aby se to prostě zpevnilo. Tak nám to prostě teda vykládá. De facto chtěl tím říct, jaká je to blbost. Že? To byla prostě doba, která se projevovala nepěkně, pochopitelně, protože začal vznikat jakýsi socialistický realismus. Teď si představte, že vedle nás měl ateliér pan profesor Fila. Pan profesor, to si pr
To si taky pamatuju, takový mám jeden dost silný zážitek. Pan profesor Fila byl takový korpulentní pán, ale už byl takový jako povadlý, takže nebyl to takový. No, měli jsme na dějiny umění, jsme první rok měli doktora Pečírku, a to pak ne, pak už ne, to jsme měli jenom první rok. A to nebyl zrovna, si myslím, správnej muskej. Nějakým způsobem se choval tak jako nepěkně. No a když se prostě končilo pololetí semestr, že jo, tak se hodnotily ty práce. To se známkovalo do čísla 12. No a u pana profesora Fili kreslili, malovali společné ustájení. To byly téma nepředstavitelný. Takže studenti kreslili, jak ty země si vedou ty krávy do toho společný stát chléva. No a pan profesor, protože vždycky se profesory snaží, aby výsledky byly dobrý, takže tam pomohl jednomu tomu studentu něco tam domalovat. A pan profesor Pečírka měl přesně informaci o tom, co pan profesor tam dělal. Takže, a to si pamatuju, protože v tom roce jsem byl důvěrníkem ateliéru a důvěrníci ateliéru se zúčastňovali toho hodnocení, ano. Takže jsem taky přišel do toho ateliéru a tam pan profesor Pečírka první, co bylo, navštívil tu práci tohohle studenta, no a mluvil v tom smyslu, že to hodnocení, jaksi kompozice, že toho barevnost je dobrá, no ale pokud jde malebně, tady ten detail se tomu studentovi nepovedl. A pan profesor Fila, ten se tam zhroutil, no. Tak to takhle probíhalo. Pak pan profesor zemřel, škola se s ním loučila a pan profesor, jak to byl rektor, to byl architekt Smetana, nad hrobem prohlásil: drahý Emilo File. No, což je o File, je něco jiného než profesor Fila. Tak to byla takováhle doba, kde opravdu páni profesoři mezi sebou bojovali. Jo. Samozřejmě řada jich se přizpůsobila, řada jich ne. Takže před náma vyhodili Tichýho, profesora Tichýho. Vzali školu panu profesoru Sokolovi. Nás nebylo mnoho, že jo. Teda nám to potom z pěti prodloužili na 6 let, ano. A v tom jednom ateliéru byli všichni od prvního do toho posledního ročníku, ano. Co si myslím, že bylo báječný, protože když přišel profesor, že jo, a díval se na ty práce, no tak jsme slyšeli, jak hodnotí, jak nás, teda začátečníky, taky potom v těch vyšších ročnících, že jo, což bylo rozumný. A právě tím, že byli všichni teda od prvního do toho posledního, tak nás v tom prvním nebylo mnoho. Takže nás u toho profesora Gruse v prvním ročníku jsme byli tři. Spolu se mnou Jura Hlupý a Marta Kaplerová. Jura Hlupý byl ze Zlína, a když jsme opustili školu, tak si potom spolužačku vzal za manželku. No a oba skončili na Barrandově. No a Jura Hlupý dělal několik filmů jako architekt. No občas se dívám na staré filmy a je tam uvedený.
Společně jsme, to byla jedna z prvních prací, že jsme zaměřovali sala terénu Valšenského paláce, se tam objevovaly fresky, takže se postavilo lešení, tak jsme to zaměřovali a potom vynášeli. Samozřejmě měřítku, nám už nevím, 50, že to bylo velký. No. Ještě bych se zmínil teda o té situaci na té škole, jak byla drastická vůči pánům profesorům, že vlastně vzali školu panu profesoru Sokolovi. Ten nás potom měl na dějiny architektury a to byl noblesní pán, který zcestoval prostě všechny památky, báječně nám je popisoval, mluvil o těch pocitech, o těch zážitcích. To byl tatínek profesora Sokola, který nedávno zemřel, kandidát na prezidenta. Takže to bylo štěstí, že jsem vlastně potkal za život opravdu několik báječných profesorů. Jinak to, když to slyším dneska, ty zážitky studentů, tak nejsou zrovna ideální. No, ono bylo trošku taková sorela to byla, protože to se vyžadovalo, že jo. No, bylo to UNISI, to byla samozřejmě jako volný téma. A to jsem dělal vlastně celý rok. No, jezdil jsem na přednášky. Já už jsem byl ženatý, když jsem končil, takže jsem trávil doma a v Praze. Měl jsem výhodu, protože jsem jezdil jedničkou za 3 koruny. To jsem podváděl vlastně. Když jsem se oženil, tak jsem měl zrušit výhody, ale já jsem těch výhod využíval. Manželka, seznámili jsme se na plese, potom ona, protože strávila dětství v Turnově, no já jsem do toho Turnova jezdil, tak jsme strávili několik cest vlakem, no to jsme si nějak jako popovídali a porozuměli, pak jsme se domluvili na nějakém setkání, no a pak jsme se teda setkávali a pamatuju se, že mi jednou maminka jako vedla se mnou rozhovor a říkala, hele chlapče, myslíš to vážně jako s tou věrou? No já jsem říkal, no ano, já ji mám rád. A ona říkala, no jo, ale tady jde o to, ty jezdíš do ty Prahy, že jo, a tam máš jako možnosti, možná, a prostě ty bys to měl nějak vyjádřit, že jo, že teda, že opravdu ji nebudeš nevěrnej. No já jsem koupil kytku a šel jsem navštívit rodiče a říkal jsem jim teda, jako že mám vaši dceru rád a že si teda jednou vemu. A oni říkali, a kdy? No a já jsem říkal, to nevím. A tak oni sjednali svatbu a já jsem prostě přijel na svatbu. No a po svatební noci jsem zase jel do Prahy. Nejprve jsme bydleli s námi, teda u mých rodičů, protože jsme měli být dva a půl plus jedna, takový menší byt, ale nějak vyhovoval. No ale je pravda, že potom, když se nám narodila dcera, no tak rodiče pochopili, jako že by bylo dobré, abychom se osamostatnili, tak tchýně s tchánem měli v Dožinkovi barák. Takový, protože tchán měl autodopravu, kterou potom jako prodal, ale v tom baráku teda bydleli. No a v mansardě měla moje manželka dvě místnosti, které měla už zařízený, to jí koupili rodiče, když tu živnost prodali.
No, tak jsme si to potom s rodiči vyměnili. Rodiči se nastěhovali k tchánovi do baráku a my jsme bydleli sami. No, nebylo to, když si vzpomenu, tak to nebylo úplně jednoduché, protože moc peněz nebylo, že jo. Já jsem teda měl, to si pamatuju přesně, 420 korun jsem dostával ve škole. To bylo sociální a prospěchový stipendium. Bydlel jsem na koleji, to bylo asi 30 korun, to nebylo drahý. Permanentka taky 30 korun. No, za jízdu jsem moc nedal, to je pravda. Stravovali jsme se různě. Nejlepší to teda bylo v právnické fakultě, tam vařili dobře, ale protože to byla dělnická třída, že jo. Tehdy to vlastně, já nevím, to už se dneska neví, tehdy dělnická třída mohla udělat maturitu za jeden rok. To byla takzvaná přípravka, to byl na zámku Hrubá Skála, tam byl i internát a tam prostě během roku udělali maturitu. Právě zejména na práva. Na práva pouštěli jenom z přípravky. No, když jsme potom se bavili a slyšeli jsme, co si povídají tyhle ty kádry právně, no tak jsme se neudrželi smíchem. No, pak jsme taky poznali, když jsme byli na cvičení, protože my jsme ještě dělali vojnu jako součást studia, že jo. Jednou týdně jsme měli takové cvičení a po 2 letech bylo soustředění. To nás odvezli nákladním vlakem dolů na Šumavu, Zelená Lhota, tam jsme válčili. Bylo to dost komické, protože my jsme totiž patřili, naše škola nepatřila pod ministerstvo školství, ale pod ministerstvo kultury. A pod ministerstvo kultury patřily všechny umělecké školy. Takže s námi chodili na vojnu herci, Luděk Sobota, Neděla, muzikanti. No a s nima byla obrovská zábava, pochopitelně. Zábava byla s Nedělou, protože já nevím, to už si asi nepamatujete, on brzo zemřel, že jo. To byl takový vysoký, jedna jeho známá filmová role byla ve Švejkovi, kde tam konzumoval, co se dalo, že jo. No a když jsme byli na tom cvičení, tak nás oblíkli do takových sepraných, plátěných uniform. No a jemu bylo všechno malý, že jo. Takže mu to řekli, že mu to nějak opravějí. No, tak mu to opravili, takže mu dozadu těch kalhot dali takový klín, ten byl kaky zelený a na záda takový pruh. Tak on, když se otočil, tak měl takovou šipku, ale nicméně v ty kalhoty na těch kolenou to měl narvaný. No, tak když jsme měli povel k zemi, že jo, to bylo běžný, tak on vždycky prostě se omlouval a říkal, soudru majore, moment, já si musím vyhrnout nohavice. No, tak prostě byla velká zábava. A pamatuju se, že vždycky o přestávce měl někdo povinnost, že doučovat jako život, takže z nějakých těch vojenských předpisů četl. A že teda režisér Smoček, že ho si četl, ale prostě si vymýšlel. Ale vymýšlel si prostě takový vtipy, že všichni řvali smíchy. Nakonec se neudržel ani major, náš major, náš velitel. Prostě byla to zábava, no, museli jsme to nějak překonat. Taky jsme chodili, jezdili jsme do Českého Krumlova, když teďka slyšíte ty informace, jak je Český Krumlov zadužený prostě těmi turisty. No, tak my jsme
přišli do Českého Krumlova a to bylo město duchů, to byli tam v tom starém městě byli penzisti. Hospoda ta byla otevřena až večer na 2 hodiny, čili my jsme si chtěli koupit pivo, samozřejmě to nebyla šance. Tak se, šli jsme se podívat na zámek, na zámek, no, tam jsme museli zvonit, protože neměli prostě zájemce. No, taky vím, že nás odvedli, tam je divadlo, řekli, že tam je báječná akustika. Říkali, kdyby někdo chtěl, že si může prostě nějaký, tak se přihlásil Fiala, že jo, který tam zaspíval a to teda tomu Castellánovi spadla brada, no. To nezažil, takový vystoupení. Šel jsem na cvičení. No, to bylo báječný. Tam jsem nedělal nic jiného, tam jsem jenom maloval švejky. Já jsem měl nějakou povinnost, ale já jsem se nezachoval vojensky, že jo. No a ten, já nevím, byl to nadporučík, tak ten velitel nějak prostě mě chtěl nějakým způsobem domluvit, tak si mě vzal na nějakou kontrolu sebou a bavili jsme se a nakonec se ukázalo, že on je chlumečák a že prostě se přiznal, že na ty vojně šel, že se mu líbí uniforma a že až odejde z vojny, že půjde prostě k dráze, aby měl taky uniformu. Takže jsme se takhle nějak jako spřátelili a on mi potom dal za úkol, když teda to jste architekt, tak vyzdobit nějakou tu místnost, takovou učebnu, že jo. No a já jsem tam namaloval švejky, nějaký, že jo, jako vojáky. No a jim se to hrozně líbilo, takže jsem potom kreslil švejky, potom dokonce ti oficíři si kupovali pamětníky a kreslil jsem jim švejky všelijaký do toho. A on sám, tenhle kapitán, byl obdivovatelem těch švejků. Měl po knížku položenou na stole a když někdo chtěl opušťák, tak mu řekl otevřít knížku. A když uměl pokračovat, když uměl vysvětlit, co v té kapitole se popisuje, tak na ten opušťák šel. Když nevěděl nic o Švejkovi, tak na opušťák nešel. Já jsem Švejka samozřejmě znal, takže jsem věděl. Ale o opušťák jsem nežádal. No. To byl měsíc, to se dalo vydržet, protože pověřil nějakého bažanta, který nosil dříví do suterénu, tam byla taková místnost, tam dali kamínka, on tam topil, no a já jsem tam maloval na ty plakáty, ty švejky. On se tam teda rozplakal a chtěl, abych se za něj přimluvil, aby ho tam nechali, protože nějak ta cvičení nezvládal. No. Hned, jak jsem začal studovat, tak protože prázdniny byly 3 měsíce, jak jsem říkal, tatínek, maminka nebrala důchod, že jo, protože nepracovala. Maminka opravdu pečovala o domácnost. Jo. To nebylo teda, pralo se, že jo, byla zahrádka, sklízelo zelenina, to se na zimu nakládalo do soli, já nevím. Prostě opravdu nebylo to jednoduché. A otec Platou je, já to nedokážu, ale patřili jsme prostě k ty spodní samozřejmě sociální vrstvě, že jo. Ne, byli jsme chudí. No a takže a otec měl jenom ten invalidní důchod, ten byl nepatrný, takže si přivydělával. Topil ještě v nemocnici v kotelně. No a já jsem ji samozřejmě nechtěl zatěžovat, takže jsem si se snažil vydělávat. Takže jsem 3 měsíce byl zaměstnanec ve stavu projektu. Takže nastoupil jsem do ateliéru 2 a ten vedl pan architekt Winter. Winter to byl
to byl autor Jablonecké radnice. To už byl starý pán, ale on moc, protože samozřejmě by to bylo to česko-německý, tak seděl tam ve své kancelářice a o ten ateliér moc nepečoval. Tam byl spíš ten provozář Krákora, který tam ty zakázky dával dohromady, protože to, my jsme seděli hotel Praha, že jo, v prvním patře, to byl vlastně jídelna, otevřený prostor, takže tam seděli kresličky, všichni jsme seděli pohromadě. No, bylo to zábavné, protože se samozřejmě vykládali různé vtipy a tak dále. Pracovalo se na těch bytovkách hlavně, že jo, protože to byl hlavní povinnost stavoprojektu. Ten se vlastně potom jmenoval, nebo předtím jmenoval Krajský projektový ústav pro výstavbu města vesnic. Takhle dlouhý název to mělo. No, taky se dělali melouchy tehda. To přišli, protože se zrušili všechny soukromí ateliéry, všechny prodejní kanceláře a někdo chtěl postavit garáž nebo nějakou přístavbu, musel mít stavební povolení. No, tak šel do stavu projektu, tam mu řekli, jde pak, my kreslíme bytový dom, to je náš úkol. No ale je tady my vám zprostředkujeme, no a to bylo domluvené, zavolají někoho, že jo, ten se dohodl, tak se kreslili. No a došlo k tomu, že se stavoprojekt dostal do problému. Tam byl první ředitel, co já teda, já nevím, jestli byl, ale asi byl první. To byl dělnický ředitel, to byl zaměstnaný z dráhy vrchní, právě z ty dráhy, ano. On byl ten, který dohlížel na ty zaměstnance, který tam podkopávají ty pražce, že jo, když přijížděl vlak, zapískal, dělníci odstoupili, vrak projel, tak dále. Čili on byl zvyklý s těmi zaměstnanci komunikovat. No tak on chodil po ateliéru, postavil se ke každému zaměstnanci, který stál u izisky, teda se kresilo na rýsovacím prkně, že jo. Dneska se sedí u počítači, no, poplácal po zádech a zeptal se soudruhu, tak jak ti práce jde? A soudruh říkal, dobře, soudruhu řediteli. No ale on ten ředitel nepoznal, že to je melouch. No takže opravdu se podnik dostal do problému. No a takže v dalším roce potom, když jsem nastoupil, tak už tam, ne, byl tam ještě, ale byl nový ředitel. Nový ředitel, to přišel Hubáček s Kolářem a předtím se domluvili, že tohle vyndaj, Kolář bude dělat ředitelem, Hubáček bude dělat náměstka během jednoho roku, že ten podnik uvedou do pořádku a pak odstoupí ze svých funkcí a budou dělat svoji profesi architekta. Takže pak už to byl právě architekt Hubáček, který pro mě byl velice sympatický pán. Já, jak jsem říkal, tak jsem mu vlastně kreslil ty perspektivy všelijaký, a když to tak jsem kreslil ty interiéry, že jo? Protože tak vznik ten ještě, že jo? Že nejprve tehdy se muselo, ta projektní činnost měla určitý fáze. Tak nejprve byla studie, pak byl už si to úvodní projekt, zadávací projekt, realizační prostě. A v těch fázích se to prostě muselo zdokumentovat. A vždycky bylo dobré, když tam byl nějaký obrázek, který byl jako čitelný, že jo? Aby všichni, kdo se k tomu projektu vyjadřoval, aby věděli, jak to vypadá. No tak já jsem Hubáčkovi kreslil všechny ty perspektivy vždycky. No a tím, že to, tak se kreslil i interiér, no a tam jsem si musel nějaký nábytek vymyslet, že jo, když to kreslíte. No tak pak, když to tak uváčeš, no tak to nakreslí, že jo. Takhle ty práce vznikaly. Ono se to trošku protahovalo, že jo, ta stavba trvala
dlouho. On... To vzniklo tak, že vlastně, když se to se posuzovalo v suterénu, ti, co odevzdali ty návrhy, tak jsme se tam všichni sešli, no a hodnotilo se to. Ten Hubáček jasně byl suverénní, ano, to bylo jasné, ale teď šlo o toho dodavatele. A Hubáček se teda domlouval s ředitelem pozemních staveb, že on vezme tu funkci generálního dodavatele, ale on neměl na to lidi. On měl právě to se stavěli, oni stavěli paneláky, čili zedníci, to byli montéři, ty montovali ty panely a tesaři stavěli lešení. Oni neměli žádnou zkušenost. Takže on řekl, že vezme tu funkci, ale že si ty dodavatele Hubáček musí sehnat. Takže Hubáček si musel opravdu sehnat. My jsme to, já už nevím, v jaké fázi jsme počítali, ty subdodavatele, a ono jich bylo 74 firem. Se muselo objet, přesvědčit, protože to, pro ty firmy to bylo něco nového. Představte si, že každý ten podnik měl svůj plán, se snažil dodržet plán. Když ho nedodržel, přišel o prémie. Když překročil ten plán, ano, tak mu na příští rok ten plán zvýšili. Takže každý si hlídal. A teď vy jste něco na něm chtěli navíc. To bylo prostě opravdu moc špatně. No, to odbíhá. Prostě se to dostalo až do té fáze, kdy už právě šlo o ten interiér a Hubáček se obracel na restauraci, na interhotely. Kdo bude vlastně ten provoz restaurace a hotelu provozovat? A nikdo se nenašel. Nikdo o to neměl zájem. A teda Hubáček se obrátil na pana Krause. Pan Kraus, to byl zaměstnanec toho investora, to byl vlastně ještě byl státní investice, to stavil stát. A on měl, v každé kraji měl ty kanceláře, kde byli investory. A tenhle pan Kraus byl, myslím, když se mluví o Ještědu, že se na něho trošku zapomíná, protože on opravdu byl pomocníkem, obrovským pomocníkem. S Hubáčkem jezdil ke všem těm dodavatelům. On jako, já jsem investor, aby to byl, aby to nebyl jenom ten projektant, že jo. Takže teda se ho radil Hubáček s panem Krausem, co teda podniknou, když neví jak bude vybavené, jak zařídit, že jo. Protože tam jde kuchyň, jak vybavit, co tam má být. No a pan Kraus teda to rozhodl, no tak prostě tak si to nakreslete, ten interiér. No takže Hubáček řekl, tak to kreslím. Tak nejprve to bylo tak, jak se postupně, že se kreslili osvětlovadla a příčky a já nevím takový, a pak už byl ten mobiliář. Tak takhle to vznikalo postupně. Když něco tvoříte, tak máte třeba nějaký zážitek nebo nějakou vizi někde v tom mozku vzadu, to já už prostě nevím. Ale vznikalo to, ptáte se to už. Se mi několik lidí ptalo tam na ty vajíčka. Tam jde o to, když tam jste, že jo, tak je to takový větší prostor. No, protože za tím schodištěm, že jo. A aby byl nějakým způsobem využitý. A teď si vezměte, že jste na Ještědu, na tom vršku, že jo, kde v zimě je to prostě, to je otržený svět. A teď, protože v každém pokoji je televize, vy jste tam třeba s manželkou, manželka se chce koukat na televizi a vy si chcete číst. Čili vás ta televize ruší, že jo? No tak jsem si myslel, že byste si sedl teda venku a teď jde o to, aby vás nikdo nerušil. No tak musíte být trošku krýt. No tak opravdu, když si do toho sednete, do toho vajíčka, proto to mělo ty chlupy, protože ty to právě ty napomáhají tomu útlumu, že? Tak to funguje, tak neslyšíte. Taky tam bylo, to už není obnovený,
taky tam byly ty háčka narovnaný, vzadu bylo světlo a tam jsem si myslel, že by se tam dali nějaký tisk, nějaký časopisy, aby teda, když nemáte co číst, tak si tam vyberete. Tak to vznikalo takhle, že jo. Tak všelijak. No a protože vlastně ta technologie, ty stavby, ta není tradiční, že jo. To je všecko kov a tak dále. No a do toho interiéru tam potřebujete dřevo, že jo. No a tak to dřevo jsem chtěl nějakým způsobem jako zatlačit, že jo, aby to, protože když si vezmete práci architektů, já nevím, z minulého století a já nevím, z začátku našeho století, tak ty architekti, když projektovali, tak projektovali i interiér, že jo? Čili ten objekt a ten interiér, to byla jednota, jo? Všechno to mělo prostě stejný. No, tak já jsem se snažil, aby materiálově a i nějakým vzhledem, aby bylo trošku docíleno ty jednoty. No. Tak proto to dřevo, pokud tam je, tak je, má tu černou úpravu povrchovou. Že jo? Ono bohužel, protože to už bylo vyrobené, třeba ty háčka byly vyrobené a barák ještě nebyl dokončený, tam se ještě netopilo. No a oni někde z toho skladu teplého to převezli. Že jo? To dřevo samozřejmě pracuje a oni trošičku tam mě podvedli. Tam v projektu opravdu je, že se to mělo dýhovat, že jo, tam v těch žlábcích, a oni to nedýhovali, zatmelili, no tak tam to prasklo, že jo, a ten čeňa najednou byl ten bílej tmel. To bylo všechno nahodilý, opravdu. Vemte si třeba v tom patře, kde jsou, v tom podlaží, kde jsou ty antény, že jo, tam v tom plášti, to je ten umělý plášť, tam nesmí být kov. No a protože Hubáček byl rybář a věděl vlasec, že jo, tak jel za výrobcem těch vlasců a oni mu udělali ty hanka, tím to vypletli. Takhle to opravdu bylo nahodilý. Velice nahodilý bylo všechno. Vysoká škola má nějakou dílnu. Tam dělali takový ty madla barového pultu, byli v segmentu, že jo. Rodilo se to opravdu, no říkám, přes 70 dodavatelů. To není jednoduché. Tam se samozřejmě předpokládalo, že to je, že jo, svatby a takový, že prostě aby to mělo tu důstojnost, tak to operadlo by mělo být vyšší. No. A protože na to zase to dřevo, to by byly špejličky, tak jsem zvolil ten kov. No a tím, že je ten kov. No, on tam vlastně původně měl být, podlaha měla být teraco. Jo, teraco, to je ta směs kamínku a pak se to brousí. Protože jenomže v té době to nikdo neuměl, to teraco. Kdysi, já nevím, v první republice to bylo úplně běžné, že u schodiště podesty byly teracové. Ale nikdo tohle to nechtěl dělat. No, takže, a já, když se to právě dělo, tak když si vzpomenete, tak ten stůl v tom salonku, že jo, ten nemá nohy, no a to měl by jako celý z toho terasa, že jo. Jenomže pak teraco nebylo, tak se to nahradilo kobercem. No tak ten koberec za 2 roky byl špatný, že jo. Tak teď to jsme se právě domlouvali s pány Krejčíky, že jo, že teda by, že tam navrhnou to teraco. To vypadá dobře, to schodiště, že jo, když jdete tím schodištěm nahoru, protože schody jsem tam jako navrhl mramorový, mají proti smyku, že jo, ty proužky vyfrezované. No a teď ten obklad bílej, a protože tam je to najednou přes 2 patra, že jo, tak jsem tam zavěsil takový panely, to je všechno bílý, tak to vypadá dobře, že jo. A aby to bylo, tak tam je to jediný to tmavě, to černý madlo. A to byl hrozný problém. No to si představte, že jo, to je v segmentu, to
Opravdu není. Tak to dělali tady v Liberci modeláři. Upřímně řečeno, já dost dobře nechápu, proč to ten takzvaný podnikatel vyházel, protože ty židle byly kovový a ten sedák, ten byl vyměnitelný. Jo, ten měl takový patenty a ty boky ze předu a ze zadu se to podvlíklo a tam to bylo na patent. To se otočila židli a mohlo se to. Jenom opěrák byl součástí toho. Ale těm nic nebylo. Samozřejmě může se stát, že někdo má vzadu zip, že mohl třeba poškodit. To je pravda, ale to stačilo vyměnit. Ale ne vyházet všechny. Že? A ty křesla taky, ty byly kovový, že? Ty křesílka. To bylo takový lamino potažený. No. Tak to zase ten sedák šel jako demontovat, šroubovat a znova potáhnout. Stolky v těch, tam samozřejmě dneska ten provoz si vyžaduje jiný uspořádání, že jo? Tam mělo být, že tam je restaurace, bar, salonek a kavárna. V kavárně, já jsem samozřejmě velké zkušenosti neměl, tak jsem si říkal, v kavárně si poručíte kávu, no tak vám přinesou šálek a na to, a to. No tak to byl, tam ta podnož je vlastně ve tvaru toho ještěru, že jo, jsem se zase snažil, aby se to nějakým způsobem opakoval. A na tom byl mramor, mramorová deska. A to nebylo, jak to ne, nešlo poškodit, to všecko vyházel. No. Zbytečně, opravdu zbytečně. Obnovil se salonek a obnovil se v baru. V baru, tam jsou ty stolečky, ty byly, tam se v baru vlastně zase, protože já jsem neměl možnost to s někým konzultovat, takže se vycházel z toho, že se v baru se svítilo jenom na barový pult a vzadu v těch vitrinách, aby byly osvětleny prostě ten nápoj a tam, co se sedělo u toho pláště, tam už jakoby byla tma, tak jsem tam navrch jako ty křesílka a stolečky byly takový malý a tam, který měli spodní světlo, jo? Že to bylo podsvětlené. Tak to taky teda vyrobili. Ale teď už tam jsou normální stolky. Tak to zřejmě se to nějak neosvědčilo. Pozvali nás tak, že někdo volal. Totiž tam došlo, a myslím, že to bylo jakoby plánovaně. Pan ředitel, manželka pana ředitele pozemních stavby byla zaměstnancem Sialu. Dělala sekretářku u Váčkovi. Ale já nevím, jestli to byl týden, 14 dnů, někde před koncem, kdy už ten Hubáček, protože se dodělávalo, že jo, byli jsme tam společně už na tom vršku, prakticky celý tu pracovní dobu, tak tam došlo k nějakému nesváru mezi Hubáčkem. Já mám dojem, že to bylo cílený, jo? Že prostě pan ředitel chtěl se toho Hubáčka zbavit, protože my jsme potom v pádu, třískat, jim říkal Čubani, když jsem věli, že jo, tak jsme měli v Liberci konec, takže jsme Hubáček sehnal nové zakázky v Teplicích. Takže chtěl se ho nějakým způsobem, já, jo, upozorňuji, že to je můj pocit, chtěl se ho prostě zbavit. No a když teda bylo to zahájení, a to nebylo oficiální zahájení, to bylo až druhého dne. Tohle bylo takový poděkování těm lidem. Samozřejmě, ty lidi to neměli jednoduchý, šoféři, že jo. Dneska ta komunikace je rozšířena. Teda v zimě to nebylo jednoduché vozit materiál. Samozřejmě tam ty lidi odevzdají teda nějakou práci. Tak to bylo pro ně. Byl tam pozván a já už si nepamatuju, ministr spojů, nepamatuju se na něho.
někdo volal, že nás tam zvou. Tak jsme si s Hubáčkem říkali, půjdeme tam, nepůjdeme tam, že jo. Když tam nepůjdeme, tak řeknou, no jo, páni jsou uraženi. A když tam půjdeme, no tak se na nás bude. Takže jsme vyšli po schodišti nahoru a sedli jsme si hned u toho prvního stolku, který je před těma sociálníma zařízama, kde je to zrcadlo Vinčovo. Tak tam jsme si sedli. Samozřejmě tam zvali tam jednotliví pracovníci, předávali diplomy a tak dále. My jsme to sledovali. Pan ředitel seděl vedle pana ministra. Samozřejmě řekl, že tamhle sedí Hubáček, protože oba koukali na Hubáčka, že jo. No, my jsme vypili kafe. No a když to tak jako už skončilo, no tak jsme vypadli, opustili jsme to. A teprve druhý den, a dokonce snad tam byl Husák, že jo. Protože, a teď nevím, jestli se zahajovali LVT nebo něco takového. No takže, ten tam potom do té, a ta se nějak nezachovala, do té knihy hostů napsal, že Ještěd, stavba Ještěd je příkladem stavby socialistického realismu. Říkal jsem, že Husák tady na LVT, ono se už dneska LVT moc se o tom nemluví, ale já když jsem nastoupil, tak už se v ateliéru kreslil LVT. Takže já jsem kreslil 20 ročníků LVT. Dneska si říkám, že jsem byl pitomec, jo? Protože samozřejmě to je půl roku práce a pak je něco jiného. Takže jsem měl takový menší zakázky, ale chodili, byly báječní zakázky a to dostali ty mladí kluci. Já jim to nezávidím, chraň Bůh. Ale rozumíte mi, jo? Že prostě, protože mě to bavilo, to byla dobrá práce, jednak se jezdilo po celé republice. Ohara až, to byl výrobce vlněného šatovin, že? Šatovky. No, do Zlína se jel, tak teda, do Gotha, do, já nevím, do těch závodů, kde jste se seznámili, co chtějí vystavovat, jak to chtějí vystavovat, že jo. A pak se to rychle nakreslilo, pak se jelo do Prahy výstavnictví, tam se to projednalo výroba, že jo. A vy jste to vymyslela a za pár měsíců to bylo zrealizované, že jo. Bylo to prostě fajn. Takže jsme kreslili ty LVT a připravovalo se Montreal, světová výstava pro Montreal. A my jsme si řekli s Mirkem, s kolegou Masákem a s Lidou, že bychom se zúčastnili soutěže na pavilon. A předtím, protože Kanada prostě neznámý, že jo, podmínky, jaké tam jsou. Takže generální komisař Galuška organizoval v Praze takový informační besídky, kde pár lidí vykládalo, jaký je tam klima, jaká je vlhkost, to, co může stavbu ovlivnit a tak dále. My jsme se toho nějak zúčastnili a tam se bavili různě. No a my jsme začali si vymýšlet, no a pak byla vypsaná soutěž na libreto, no tak jsme se toho zúčastnili. No a k našemu překvapení, my jsme tu soutěž vyhráli. Takže nás Galuška pozval do Prahy, tak jsem si teda koupil dederonku, to byla německá bílá košile, abychom reprezentovali. Nicméně pro něho to bylo dilema, že jo, pro Galušku, protože nějaký tři venkovaní nebo dva venkovaní a venkovanka. Venkovank se to. Tak a ještě potom došlo k tomu, že myslím, že to byl pan režisér Ruml, to byl tatínek Rumla, že jo, který v tom 68. V televizi bylo takové jako povídání, jak se připravuje. No a právě Garuška říkal, že jeden z nás by se toho měl zúčastnit. Tak jsme se domluvili na Mirka, to je Mirek je pohledný mužský,
Takže Mirek tam šel do té televize, no a tam se pan Luml nějak ptal, a kolik máte, nebo vy jste kolektiv, s kým spolupracujete. No a Mirek řekl, no spolupracuju se slečnou Švarcovou a s panem Binarem. Víte, to dneska vypadá normálně, ale tehdy nebylo možné říct na veřejnosti, pan, všechno to byl soudruh, že jo. Prostě Galuška druhý den nestačil brát telefony, protože prostě co to tam máte za blbce, že jo, takovýhle, tak dále. Něco podobného jsem zažil, to odbíhám, omlouvám se. Já jsem, to taky na mě zbylo, nikdo to nechtěl. OVK ječe do České Lípy. Tak Bubáček říkal, neblbni, že jo, vem to. No tak jsem to vzal. A jedno z prvních jednání bylo na UVK ještě v Praze. To bylo, teď je tam ministerstvo dopravy, že jo. Uletaj. No a tam jsme se teda bavili a my jsme normálně Hubáčkovi říkali paneše. On nám říkal blbče a my jsme mu říkali paneše. To vzniklo, opravdu, prostě bylše. No a tam jsem se najednou obrátil na Hubáčka, říkám paneše. No to byste žaslo prostě všem. Spadla brada, že jak si dovolí někdo na UE někoho oslovovat pane šéf. Galuška prostě začal být nervózní a říkal, víte, vy byste si měli vzít do party někoho, kdo by jako to trošku pomohl a tak dále. No tak jsme to obcházeli. Já sám jsem byl u Hofmeistra. Hofmeistra, protože ten byl v porotě, tak nás provedl mě byte, to byla 3 místnosti knihovny, jo? Plno knížek samozřejmě, poslal mě do háje, že a ještě u dalších jsme byli, nikdo do toho ne... a říkal, vy vůbec nevíte, do čeho jdete. No a nevím, to už nevím, kdo přišel teda na Havla, tak jsme se ptali, jestli Havel, a teda Havel opravdu najednou šel se na a Galuška řekl, že ano. No tak jsme se na Havla obrátili a on fajn. Tak jsme se párkrát sešli, on to sepsal opravdu. My jsme to přečetli zase po rotě, že jo? Bez připomínek opravdu. No a tím to jako vzniklo. Pak jsme dostali nějaký kanceláře na Václaváku nahoře. Tak jsme to tam ještě nějak rozšiřovali, no ale pak jsme si vlastně uvědomili, že jo, protože Hubáček byl tolerantní, ale že máme tady zaměstnání a to. Takže jsme potom Galuškovi řekli, že teda, že končíme, no. A on byl rád, si myslím, že byl spokojený. No, s Václavem jsme se rozloučili, ale on potom koupil právě ten rádiček, že jo, no tak volal, že by tam chtěl udělat nějaký úpravy, on si tam chtěl pro sebe, aby měl pracovnu. Tak jsme tam jeli, ještě mám doma schovaný, jeho tatínek to zaměřil a jako nakreslil dispozici, jo. To byl noblesní pán, jeho tatínek. No, a to byla taková doba, kdy se diskutovalo, že jo, my jsme mluvili a nic se neudělalo. Tak on řekl, jo, on se toho zúčastnil, on zatříska, protože ten dům je do takového LK, je to vlastně stodola a součástí obytný a na dvorečku tu se dělal takový výměnek. A oni ty opravdu byli dobří kamarádi. Takže on říkal, že by si jako upravil ten svůj vejměnek a Václav s Olinkou ten vlastní barák. No tím, že jsme se jako nedomluvili, tak oni řekli, dobře, my přijedeme za váma do Liberce a tam to dáme dohromady. No takže přijedou a teď jsme říkali, kde budeme. A kamarád byl Jirka Seifert. To jsme se znali ještě ze školy, byli jsme ve stejném ročníku, on byl Turnovák a jeho paní študovala
kunsthistorii, že jo, to si potom teda vzal. Ona dělala ředitelku galerie a bydleli v galerii, měli velký byt, krásný velký prostor, tak jsme se domluvili, že bychom se u něj večer sešli, ať tam, že bychom se nějak o tom bavili. No, tak jsme se sešli, ale samozřejmě zase se mluvil o všem možným a někde, to si už nepamatuju přesně, někde okolo 12 hodin zvonil telefon, Hanka Seifertová zvedla sluchátko a dozvěděla se, že tady je cizí armáda. No tak jsme vyběhli z galerie, no a tam okolo do Zámečnický, že jo, a oni teda jezdili Moskevskou, že jo. Tak se pamatuju, že protože, že jo, tam minimální světlo, tank nějak neosvětlený, tank projížděl před náma, tam byla na rohu zelenina, byla tam lavička taková, tak Jirka Seifert tu lavičku strčil tam do ty cesty, že jo, to jenom křuplo. Teprve dodatečně jsme si uvědomili, jak jsme se vystavovali nebezpečí. To jsme vůbec nevěděli, že už jsou na náměstí mrtví, že jo. No. Takže když nic nejelo, tak jsme to proběhli tou uličkou do Pražsky, no a šli jsme, protože jsme měli klíčky od stavu projektu, že jo. Takže to a tak jsme se na to dívali z okna. A to už protože byla ten první met, teď nevím, jestli to byla ta zdravotní sestra, která šla tam za divadlem, že jo? Nebo protože vlastně na tom náměstí to bylo pár taxikářů tam parkovalo a pár opilců se tam pohybovalo. A opravoval se fasáda na radnici, čo bylo lešení, tak tam někdo ty podlážky házel na ty tanky, takže toho nějak se střelili, že jo. No. No tak takhle to vzniklo samozřejmě. To byla doba, když se snažili, dokonce nám i z vedení z toho projektu přišli, jestli ne, co nepotřebujeme, benzín, já nevím. Takže se něco se tam, nějaký leták se tam napsal, že jo, takový. No a pak to skončilo, pak se k nám někdo, všichni se k nám otočili zády, pak byla prověrka, to bylo asi 5 komunistů, mezi nimi taky můj spolužák, maturant. No a samozřejmě, že jsem řekl to, co si myslím, takže jsem měl zákaz vedoucí funkce, nesměl jsem být vedoucí projektanta. Snížení platu. To bylo teda trošku to, protože já jsem byl zvyklý, že maminka prostě pečovala v rodinu, že jo. Tak jsem přemluvil manželku, aby skončila taky v lékárně. Takže ona to, a to bylo, nám první dcera zemřela v 7 letech, to jsme věděli, takže no, sundání platu, tak to bylo dost, ale nestěžuju si, pardon. Začalo to kulturním dům. Hubáček, kde to byl jako zajímavý člověk, zajímavý v tom, že on dokázal lidi přesvědčit, ale ne tak, já nevím, jak to prostě říct. Někdo přesvědčuje jako hrubým způsobem. Ne, on to dokázal volit věty a formovat to tak, že prostě získal si tam nějakým způsobem, proč tam jel, jak tam jel, to já nevím podrobnosti, ale na těch okresních výborech tam bylo samozřejmě ta oddělení, že jo, tak tam nějaké investiční oddělení a to ještě byl právě nějaký bývalý stavby vedoucí. Myslím, že se, to nevím určitě, že se buď to znali, nebo si prostě s tímhletím člověkem nějakým způsobem rozuměl. No a ten mu řekl, že v Teplicích se má stavět kulturní dům. No tak to Hubáček vzal, že jo. A se to postavilo, ale ne jako kulturní dům, to bylo myšleno
opravdu jako, protože v Teplicích mají orchestr, že jo, tak bylo to s nima konzultovaný. Opravdu, ten sál má bezvadnou akustiku. Skutečně bezvadnou. No a kromě toho je tam ještě kino dole, že jo. A je tam nějaká způsobě restaurace, je tam nějaká výstavní místnost. No, tak tam jsem dělal interiér zase, protože jsem to u Báčkovi kreslil. No a když už to tak ta kolonáda, takže ta se postavila. Pak jsem tam kreslil na rohu, protože to bylo. Před tou kolonádou je takový blok, který nebyl úplný. Na jednom rohu do náměstí, tam byl hotel, ten se měl rekonstruovat. No, takže budu rekonstruovat. Hotel nakonec se domluvil, že se zbourá, že to bude nový hotel, jenomže v té době se nemohli stavět hotely, takže to bude ubytovna, ale to jsme se sešli s vedením lázní. Lázně, ty potřebovali kapacitu, protože ty byly zrekonstruovaný, měli ten program balneo bohatý, ale neměli kam umístit klientelu. A hodně tam jezdili Němců. Ale nakonec se to podařilo, že opravdu, že to není teda internát, protože internát má 3 pokoje na jednu sociálku, ale že to bude prostě to. Takže ten hotel, ten se před dokončením, před skutečným dokončením, já už jsem měl nakreslený i interiér, tak přišla revoluce, že jo, sametová restaurace a jídelny se rozpadly. Takže tam stál, my jsme s manželkou jezdili, já mám Bechtěreva, že jo, mám teda špatný záda, takže jsme jezdili do lázní, do Teplic, no tak samozřejmě vždycky jsem šel se podívat, projít kolonádou, podívat na to. No a asi před 4 lety se to zbouralo, mohly se tam malometrážní byty, mohlo to fungovat. Se to zbouralo, postavil se tam další obchodní dům, který prior se zboural, postavil se tam nový, jednou tak velký, za ním právě měly být garáže, to jsem taky kreslil garáže jako studii, a jenomže to se muselo konzultovat se sousedy a sousedem byl OVK ještě. A když jsem to tam snímal, tak oni řekli, no jo, ale to by tam někdo mohl přijet, třeba s kulometem, a mohl by na nás střílet. Takže zakázali garáže stavět. No a pak jsem u divadla na tom rohu, tam je integrovaný dům, to jsou byty, a dole byl prodej na drogerie a cukrárna a v patře kavárna. Tak to jsem kreslil, to se postavilo, to tam stojí. Dokonce byl jsem tam asi před 3 lety. Je nová fasáda, vypadá to dobře, jenomže ty skla jsou zalepený cedulema, je tam herna. Patří je tam herna. Ale barák tam stojí. A Hubáček, a to si pamatuju, říkal mi, ty blbče, tam jednou z toho bude něco jiného. No, opravdu je z toho něco jiného. Je tam nějaká ta hudební škola nebo prostě něco. To byl taky teda problém, protože to je obložený, bylo to obložený, bílé obložený. To nebylo jednoduchý přemluvit teda výrobce, že jo, aby vyrobil teda takový množství obkladu, protože se obkladečky se vyvážely hlavně. A my jsme už měli nějakou zkušenost, já jsem je přemluvil, kreslil jsem pavilon a ten měl, to schodiště měl obložený, tam dokonce LVT mělo takový emblém, že jo, takovou tu šipku. Takže na tom schodišti to byl ten emblém byl vytlačený a uvnitř byl takový oranžový na tmavým podkladu. Takže měl jsem s nima docela dobrý kontakt. Takže to ove bylo obložený bílým kamenem.
A na tom schodišti, protože to obkládali, když už nějak mrzlo, mrzlo a oni to vyrovnávali, tam dali hodně malty, která ještě nebyla tvrdá, ta zmrzla a spadlo to i s obkladem. A to byla bezmála sabotáž toho tehdáče. Ale dobře to dopadlo. No. Tak teďka to, protože všechno se zatepluje, že jo, tak ten sundali dolů a zateplili to tam všechno. Ale stojí to. To vzniklo tak, že když se kreslily ty výstavy, tak ono to bylo drahé, protože to všechno dělal pražský výstavnictví. A to se postavilo, oni si něco odvezli, něco dali do skladu a další ročník zase všecko nový. Tak jsme jim říkali, že by bylo dobré, kdyby si našli celoroční program a měli svoji výrobu. Prostě jednoho truhláře, prostě pár čalouníků, prostě aby si ty výstavy dělali sami. Ale to teda musí být pavilon, protože tohle výstaviště, ty dřevěný pavilony, to bylo provizorium. To bylo provizorium, než se postaví nový výstaviště, že jo. A v tom provizoriu, teď v létě tam byly hrozný podmínky, protože aby se zvýraznilo, protože to nemělo okna, aby se to zvýraznilo, tak se na to musela svítit. Ale to byly žárovky, takový ty luxfery, které hřály, vydávaly teplo. Čili tam vy jste přišla do toho pavilu a nedalo se dýchat, že jo. Takže z každé zalítej potom nebyl to teda zážitek. Tak jsme s nimi diskutovali, že by měl být prostě pavilon, který bude klimatizovaný celoroční a že je oni prostě vymýšlejí nějaká témata, že jo, aby měli celoroční program. No takže byla vypsaná soutěž na nový výstaviště, to jsme teda taky vyhráli, no a první pavilon, ten jsem kreslil, no a ten byl potom zbouraný. Nejdřív fungoval jenom, že problém byl, že nahoře, protože my jsme, to bylo tak jako skládaný z těch rámů, aby se zachovala zeleň, tam ta vzrostla, že? No ale protože na podzim padá listí a to se musí z těch střech odklízet. A to se neodklízelo, to se tam zaplnilo, pak to někdo teda odhrábnul a ta voda stekla ale dovnitř, jo, takže parkety se zvlnily, byl prostě problém. Takže se tam pak už nic nekonalo. Nejdřív se tam konaly plesy, protože tam byla restaurace, že jo, vařilo se tam. Ale pak to zavřeli, pak to hlídali a pak už to nehlídali. Takže lidi potom vzali si to byly dvojska, to bylo to je dát novou, že jo. Dvojska si vzali a pak stěny byly obloženy koberce. Tak to Ačko taky zmizelo. No moc toho není z těch realizací samozřejmě. Po výstavách ani vidu, ani slechu, že jo. Ono to vzniklo tak, že Hubáček opravdu byl jako, ono se to, jako, pardon, ne, že bych chtěl podceňovat, jako, ale tam je, jak pracují ateliéry. Vedoucí ateliéru a pak jsou skupiny. To bylo takový běžný. Čili pak je nějaký architekt, ten má pod sebou, nebo ten má partu se stavařem, nějaká profese s elektrikářem, nebo sanitákem, nebo se statikem. A to jsou třeba tři, čtyři skupiny. A o to teda ten pečuje. No a teď oni teda pracují na zakázce. Na tu zakázku jste dostala podle výrobnosti. Podle výrobnosti to bylo, já nevím, na bytovky teda bylo 64 korun. Podle ty výrobnosti, to znamená faktura, to výrobnosti a dostanete hodiny. Na tu zakázku dostanete určitý hodiny. A vy ty hodiny musíte rozdělit.
tolik hodin stavaří, tolik hodin tomu sanitákovi. No a teď vy nemáte elektrikáře, ale elektrikáře má ten váš kolega. Takže vy mu musíte dát hodiny. A teď to je handrkování mezi se. Jo, to bylo někdy se až poprali, jo, protože potom ten měl prémii a ten neměl prémii. No a tohle ohubáčka nebylo. To se pracovalo ještě v sobotu, my jsme se sešli a Hubáček řekl, tak vy to doděláte za týden, tak vy budete dělat tohle, ty budeš dělat tohle, ty pomůžeš tomuhle. Takhle to prostě jako organizoval. Byl opravdu šéfem nás všech, nefungovaly žádné skupiny. Když začal ten ještě se začal realizovat a Hubáček teda musel jezdit, opravdu jako nebylo to jednoduché, tak pochopil, protože byl zodpovědný, pochopil, že nezvládne vést ateliér a prostě tu zakázku. Takže se domluvil s vedením, ateliér opustil, teda byl dobrý vztah se starostou, s Mourisem. Mourus mi na radnici vymezil dva prostory a Hubáček se tam přestěhoval do toho. A nám dal vedení Jardu Boříze. Ten byl jmenovaný šéfem ateliéru Dvojka. Choval se, my jsme kdysi spolu dělali, to byly jediné bytovky, které se opravdu postavili. To byly třináctka, to se ještě zdělo naproti lázní bývalým, jak je pekárna zatím na polevé straně. Tam jsme spolu, ale pak on se spojil tam nějak, chodil na pivo prostě, pak už mezi náma nevznikl dobrý vztah. Takže jsme na toho Hubáčka nadávali, že on se na nás vykašlal, tady nás nechal. No tak jsme se nějak snažili. No ale pak Hubáček teda nějak se dostal do nějaké fáze a pak se teda na nás nějak obrátil, že by, protože i ta doba byla taková, že by jsme se mohli trhnout a založit teda podnik. No, tak jsme se domlouvali s Mirkem a s Jirkou Svobodovým, ale ten se potom nějak s Hubáčkem nedohodl. Byl bezvadný fajnku, no, takže jsme byli tři. Tak to vzniklo. Když jde o čas, tak mám vždycky problém. Kdy to bylo jenom pár let, protože potom, že jo, po ty okupaci snad už jenom rok asi. Takže jsme to museli teda zlikvidovat. Samozřejmě se to hodilo, protože my jsme měli tři autáky, tři simky, že jo, takže. A pak jsme se znova vrátili do toho stavu projektu. Ale nejprve jsme byli rozmístěni všude, kde se dalo, taky jsme jeden čas s Mirkem seděli Dunaj nahoře, ale pak nás právě pan starosta nějak palác Adrie v prvním patře, takže to jsme zabrali celý, tak tam jsme seděli. No a když nás potom vrátili znova do stavu projektu, tak jsme tam zůstali a pak jsme se stěhovali až už do nového, že jo. Jsme si rozuměli s Mirkem. Já nejsem soutěžní typ, jo. Já prostě opravdu radši se držím vzadu, tam je mi lépe než to. A Mirek ten naopak, to je zase sportovec, že jo, byl aktivní dokonce, snad chtěl studovat, že jo, on to přiznává, že chtěl dělat ten sport, až na poslední chvíli kamarád přemluvil. No tak Mirek, to byl organizátor, obdivuju ho do dneska, protože už napsal asi čtyři knížky, že jo. A díky jemu
Já už si taky pamatuju toho málo. A on na rozdíl od nás, on vedl přesný archiv. On mi dokonce poskytl některé fotografie mých realizací. Já jsem je neměl, on to má. A ví kdy a proč. Přišlo sameto a tak jsme byli ve stavu projektu, ale hned jsme se domluvili a znova se vrátil Sial, že jo. No a tam jsem skončil potom, po několika letech. Dodneska se na sebe zlobím, že jsem byl tak hloupý a tak naivní. Já jsem si myslel, že ten národ, já nevím co, že si to uvědomí a že se podle toho bude chovat. A my jsme ještě donedávna měli komunisti v parlamentě. Myslím si, že nemáme být na co hrdí. Nějakou banku, to potom zkrachovalo. Moc to, realizace z toho nebyla žádná. Já jsem byl v tom prvním zastupitelstvu, a protože nebyl architekt městský, že jo? A já si myslím, že ten opravdu je třeba, že by měl někdo pečovat o to město. Tak jsme si nějak vydobili, že se nějaká komise, že jo? Že aspoň se budeme vyjadřovat k těm prodejím, no? Protože ne všecko bylo. Aspoň jsme si to mysleli. No ale fungovali jsme pár měsíců. Pak nás pan primátor Drda zlikvidoval. Dělal jsem kdysi s Jirkou Benešou nad Ploužnicí směrný územní plán. Jo. Ale to jsou takové vize. To je samozřejmě dojde. Mělo se tam stavět, protože tam jsou továrny textilní, že jo. Ta je zavřená, že jo. A město upadá, no. Takže to nejsou zrovna. Kdyby se měli dělat, když ta společnost je vyrovnaná. Víte, jednak tyhle obchodní domy, to nepatří do města. My jsme se s tím poprvé, já mám, ale to snad každý druhý Čech má příbuzný v Americe, že jo. Můj tatínek pocházel z početné rodiny, takže nejstarší složili se na něho. V Americe viděl nějaké peníze, poslal nějaké peníze, nebo říkalo se tomu šifkartu. Když přišla řada na tatínka, tak tatínek poznal Inku, moji maminku Reginu, tak neodcestoval. No a teda tak tam mám bratrance, my jsme si psali a když jsme jeli do toho Montrealu, tak jsme se domluvili, že se tam setkáme, ano. Předtím on byl tady, protože měl rád muziku, byl na Pražském jaru a sbíral známky, tak jsem mu taky posílal známky. No, tak jsem řekl, tady mám kamarády skláře, tak nějaký sklo jsem vezl, že jo, tam jsem mu to předal. Jeho paní, je, byla z toho celá na větvi a on nás teda pozval na večeři. My jsme chodili tam do našeho pavilonu, bezvadně vařili, tam byli jsme spokojeni a místo oběda jsme pili, protože opravdu tam bylo teplo a relativní vlhkost. No tak jsme řekli, tak poznáme tady nějakou restauraci. On tam byl s těma trokama, že jo, tak nás naložil a odvezl nás na Montreal. Tam byl prostě takový obchodní areál. Tam nás vzal do toho obchoďáku, kde byla prostě restaurace. Tam jsem dostal steak, ale to je všude, že jo. To je na celý talíř, kus masa a k tomu nějaký sladký brambory. No a tam jsem vlastně poprvé viděl jako obchod, kde se jezdí s těmi vozejky, že jo. Ale to byly větší vozejky, než jsou tady. A tam ten zákazník přijel pokladně a z druhé strany už mu pomáhal další zaměstnanec,
že jo, a přikládal do dalšího vozejku a ptal se, kde parkujete, a vyjel s váma, tam vám to pomohl složit do kufru. A tam byl koutek pro děti, atrakce, mohl jste si tam nechat umýt auták, co jste nakupoval. Tak jsme na tohleto téma jsme se ptali toho Mirka, že jo, Mirko, teda ne, ne Mirek, Mirko. A on říkal, že to je, to jsou obchodní domy jako sklady. Tam se skutečně, tam se svítilo jenom minimálně, tam se netopilo, tam jste prostě v zimě musel oblečený. A bylo to prostě za ty ceny, jaký to kupuje obchodní. A oni si dělali tu zásobu, že jo? Čili když kupoval mouku, no tak to byl karton, jo? Když vepřový, no tak to byla kejta, protože doma mají ledničky, mrazáky a tak dále. A pak se chodí kupovat pečivo, že jo? To, co se konzumuje. No tak kvůli těm cenám. No a tady najednou prostě takováhle společnost se nastěhuje do. To je špatný. Protože město žije v těch ulicích, tam mají být ty obchůdky, že jo? Ve světě, v tom Montrealu, kromě toho, tam je ulice, kde jsou Japonci, tam jsou Číňani, že jo? A tam se procházíte a teď tam nabídka, teď oni tam mají nějaký speciality, ty mají nějaký speciality. To je prostě zajímavé. Tak to mělo být pražská, moskevská. To byly prostě uličky, kde bylo živo, že? Teď, když tam nejezdí tramvaj, tam jdete, jednou tam prodávají tohle, jdete tam za týden, je to tam jiný. Tam jsou telefony a dva zlatnice, to je všechno. Snad akorát ty knížky, ty se tam zachovaly, že jo, to je jediný. Jako město, když vezmete jako starý fotky, že jo, tak když něco bylo přestáli nebo dřevěný, no tak to zlikvidovali, na místě toho se postavilo nový. Že jo, ty proluky se dostavovaly. Tady, protože tady to papírový, tam byl nějaký průmysl, takové to, že jo, tak to se tím, že se to všechno zlikvidovalo, tak nebyl žádný investor, se neobjevil. Teprve investor je teď v poslední době. No, mělo by to být součást města. Samozřejmě. Tuhle jsem se šel podívat. Naproti kraji, přes Nisu, když tam jdete, tak tam stojí baráky. Osamoceně. Podle mě to má být už ulice. To je sídliště, ale to sídliště ve městě. Měla být, už tehdy byla soutěž pod nádražím, že jo? To měla být pod nádražím. No, tam se objevily ty paneláky. Panelák a kvůli tomu se něco zbouralo. To je jak polotovar, to nemá. Buď to je to ulice, nebo je to volný dům. A něco jiného sídliště. Má samozřejmě park a parkování, že jo? Já nevím, co. Možná to vypadá, že to bude směšný. Ale já si myslím, že je důležitá láska. Já jsem měl to štěstí, že jsem opravdu vyrůstal v rodině, kde moje maminka, to byla prostě vtělená láska. Já nevím, to už jsem říkal, ona zachránila bratra před, nejenom bratra, 10 lidí před jistou smrtí. Maminka měla bratra, s kterým se měla ráda. Měli se rádi teda navzájem, pochopitelně, s tetou. To byl legionář, jenomže samozřejmě mu se to nelíbilo, tak on se střelil. Střelil se. To se tehdy dělo, ale nesmělo se samozřejmě o tom mluvit. Já to vím. No a to byl hodnej pán takový, taky zaměstnanec dráhy, bydleli v Jaroměři, v Červeném domě, to je u nádraží, u stanice Jedu, tam bydleli zaměstnanci. A on byl v zastupitelstvu města. Za války docházelo k sabotáži. Došlo k tomu, že na nádraží tam byl odstavený
nějaký vlak, někdo to zapálil. Takže gestapo zatklo 10 zastupitelů jako rukojmy do doby, než se zjistí, kdo to zapálil. Samozřejmě se to nezjistilo, no maminka, když se to dozvěděla, a to se zase pamatuju velice dobře, že mě vzala sebou, že jdeme navštívit strejdu do věznice, to je za náměstím, tam je soud a součástí je věznice. Takže natrhali jsme jahody a nesli jsme strejdou jahody. Maminka zazvonila, otevřel bachař, co chcete. Maminka řekla, že chce navštívit bratra, že mu nese jahody. On nám do ty krabice bouchnul a řekl, tady není sanatorium, tady je kriminál. A zavřel dveře. No a teď to nebudu natahovat. Maminka pochopila, že pokud se tam chce dostat, takže musí najít. A dozvěděla se, tam byl bachař Kolínský, že s ním se můžeme nějak domluvit. Čili maminka se s ním domluvila, nosila mu určitý úplaty a on strejdu vzal někdam na práci, ale to mamince řekl a maminka mohla tam jít a tam s ním navázat kontakt nebo dát vědět tetě a teta z toho Jaroměře přijela. Druhá teta Anna, ta byla vdova a její manžel měl statek v Jezbinách, to je vesnice u Jaroměře. Ona měla ale hospodu pronajatou a ten statek pronajala. A ten maj, pro ním, pro, ono se to nějak se jim říkalo, prostě platil v naturálích něco, že jo. Takže zase teta to dávala mamince a maminka. Já jsem schodil s maminkou k tomu Kalínskému na Pražský předměstí. Maminka, paní Kolínská otevřela, maminka to položila na stůl, ten Kolínský ležel na otomaně, otočený ke zdi a řekl, zítra od 8 hodin městský garáže, to byly tam u mostu, u Labe, byly patrový garáže a tam oni byli. No, takže tam maminka nesla něco, aby mohl něco pojíst, že jo, nebo zase to už bylo domluvené, zase aj zomboňáci nechal nějaký vzkaz, aby mohla teta přijet. No a takhle to fungovalo. Já už teď nevím, jak dlouho. Nic se nevyšetřilo, samozřejmě. Pak maminka přišla a ten pan Konický říkal, musíte něco udělat, protože je připravený transport do Terezína a váš bratr tam je zařazený. Maminka se ptala, co? A on řekl, to musíte jít na gestapo. No, tak maminka, co? A dole s náma v tom baráku bydleli Kavkovi, to byl Čech a manželka byla Němka. Paní Kavková byla ale báječná, paní rodiče si s ním rozuměli. Maminka ji poprosila, jestli by šla jako tlumočnice, čili ona řekla, že ano. Pak se ukázalo, že její manžel měl vysílačku a měl spojení, to bylo zajímavé. No a šli tam, že jo. To se pamatuju velice dobře. Odešli, vrátili se těsně před obědem, já jsem na dvorečku škrabal brambory, uplakali obě dvě, prostě maminka vysvětlila, ten SSák seděl tam za stole, maminka prostě hájela strejdu, že bratra svého, že je jako na tom psychicky špatně, že byl střelený, že jo, jako legionář a že se mu špatně dýchá a že by to nepřežil. A co všecko, on dlouho mlčel, nakonec řekl, bratr bude propuštěn, ale tuhle paní si tady nechám, protože ona jako Němka jde orodovat za Čecha, že? Tak zase teda obě nářek a pláč. Jo. Tak nakonec je vyhodil obě dvě, přišli teda uplakaný, tak jsme se naobědovali a po obědě najednou strejda se objevil. A pustil teda nejenom je, ale všech 10 byli. Maminka sjednávala to těm dalším, tím mě slibovali, že mě koupí kolo nebo dají kolo. Pak se na maminku všichni vykašlali.
zase jako kluci, to jsme tam hodně se cvrkali se kuličky, nebo se házela čára, že jo. To se udělalo, nakreslila se do čára, házeli se šestáky drobný. Pak se řekl, páni nebo orli. A najednou se objevil auto, auták ve čtvrtí. To nebylo běžný, že jo. Vystoupila z toho taková dáma s takovým hezkým kufřičkem a ptala se, kde jsou vinaři. No, já jsem se toho nezúčastnil, jsem se držel. Mi řekli, kde jsou vinaři. To byla... A teď zase jsem zapomněl to jméno. Manželka továrníka ze dvora Králové. Ve dvoře Králové. Pak se to jmenovalo Tyba, Tyba, že jo, Tyba dvůr Králové. Tak tam teda dělali bavlnu. Ten majitel měl tři syny, všichni se teda oženili, že jo, už byli ženatí. Jeden měl zahraniční obchod, druhý měl tuzemská, jeden měl výrobu. No a oni jim to, Němcím to ukradli a všechny zavřeli. A ona se dozvěděla právě, že maminka má tuhle možnost, že jo. A přinesla kufírek vanilkových rohlíčků. To si pamatuju dobře. Byli výborní. No tak maminka vzala kufřík hned a šla teda za Kolínským a on říkal, Hadepa, ty už jsou, ty jenom projeli, ty už jsou v Terezíně.